Nevíte, jaký byste si letos pořídili adventní kalendář? Já osobně mám už tady tento od Nivea druhým rokem, nemůžu si ho vynachválit, máte tam skvělý produkt. Já si myslím, že jsem poslední člověk, který ještě... víc, tak ještě máme jako třeba nějaký jídlo v pokoji, ale jinak a nebo prostě překladač, jakože tady jsou všichni milí, hodní a tady se vám jako za to nikdo nebude smát, že třeba neumíte anglicky tolik, od toho jste tady, abyste si to naučili, takže prostě tady se jako nikdo nepoměřuje s někým, jak jako dobře umí anglicky, to si myslím, že by byla hloupost.